Tohle to jídlo, tohle to menu bude pro mě dneska premiéra. Nikdy jsem to nedělal. Hrá to úžasně a už teď mám na to chuť. Jak to vypadalo, tak to chutnalo i výborně. Ta paštěka byla opravdu výborná. Za mě super, bylo tam toho spousta. Tady máme jednoho tanečníka. Kuře, dobrý, knedlíky, super a zelí ještě nejlepší. Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.